Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste nám tady chyběl. To by se vyklidilo, vykrylo by se to černou a tam by se dal nějaký katafalk na tom, že by ta moje rakev tam ležela a já bych tak koukal ven a těšil se, kolik jich přichází. Ale ještě na to nespěchám teda, když dovolíte. No já zas tak docela obyčejná nejsem. Že mi vynesete spaní? Jaké pak s tím medle sraní? Mohli bychom se u vás nasvačit. Když jsem byl úplně malý, tak jsem se tak nějak pinožil se sáňkami před naším domkem. A přes silnici najednou šli takový dva, no vejrostci takový. Ten jeden mi takhle popad a nebo nevím, co říkal, ale zkrátka chtěl mě zabít, krutil mě. To byl pro mě nejhorší zimní zážitek vůbec. A když napadne ten sníh, tak na to vždycky vzpomínám a říkám si, no zaplať vám, že jsem to přežil. Nic se neděje, já tady nakonec mám ten snímek sebou, tak vám ho ukážu. Tak. Se to asi leskne, ne?